smiling. Now we don't have it, we are mad. The round is speedy romances. When I am standing on my head, you are crazy smiling. Prvního až 5. února se konal v Olešnici 8. lyžařský výcvik 1. stupně. Letos jsme naplnili celé 4 autobusy malými i většími lyžaři. 140 dětí bylo rozděleno do 14 družstev. 2 družstva úplných začátečníků se učila základním obloukům na cvičné louce, kde nám hlavně první den moc pomohli rodiče. Další sjížděli velký svah pod vedením učitelů či instruktorů z Pedagogické fakulty Brno. Týdnu se nám vystřídali všechny druhy počasí. Od vytrvalého deště přes sněhovou vánici až po páteční slunečné počasí. Vše jsme zvládli, onemocnilo pouze jedno dítě a všichni ostatní dokončili zdárně celý výcvik. Lyžaři se zase o krůček zdokonalili, začátečníci se posunuli mezi lyžaře a ve čtvrtek a v pátek už všichni bezpečně sjížděli velký svah. Čtvrteční závody prověřily připravenost všech závodníků. Každý projel bezpečně cílem. Letos se stal absolutním vítězem s nejrychlejším časem Denis Zouhar ze 4. třídy. Vítězové byli ale všichni, kteří zdolali závodní trať. V pátek jsme zdokonalovali vše, co jsme se celý týden učili. Se svahem jsme se rozloučili dlouhým hadem, kterým jsme roztleskali všechny rodiče i ostatní přihlížející. Nakonec byly dětem rozdány medaile a každý si domů odnesl malý dárek, který si sám vybral. Moc děkujeme paní Jelinkové, Vašíčkové a Štěpánkové, které zajistili sponzorským darem část dárku pro děti. Jsme rádi, že se lyžování líbí nejen dětem, ale i jejich rodičům, kteří kvůli nim vytahují po 15 či 20 letech lyže a začínají znovu lyžovat. A ještě jedna radost na závěr. V pátek na svah přijela paní Kovaříková a přinesla pro děti nějaké sladkosti a velký pytel lízátek. Na naše udivené pohledy odpověděla s úsměvem, že je to jen malé poděkování za to, že jsme kdysi naučili lyžovat a starali se o její dceru. Není to krásné? Už i proto stojí za to se příští rok znovu v Olešnici sejít. Tak teda skol a příští rok se těšíme na další, už 9. setkání malých jedovnických lyžařů na Olešnickém svahu.
ten. Tam hoce. Ten nepřijel autobus. Tak.
Rukavice, víš to? No, takže padám. Tak napadej. Pane zpátky. Ty brýle se dávají nahoře, ne?
Šipula, šipula. Babi, já už jdu za A mamka co? Mamka jede autem. Mamka jede autem, takže nic. Mamka přijede, mamka jede dneska pro konzervu. Teď jsme jeli, tak jako přijeli jsme do Litovišova. Policej. Kde hováš toho Štěpánka? Já už tam ještě sedím. Na tom místě. Dominiku! Skončíme. Potom se přezujete. Všechny věci si odnesete do autobusu, kde na vás budou čekat autobusáci. A vrátíte se sem na vyhlášení závodů, vítězů, těch nejlepších. A vrátíte se sem pro ceny, které jsou tady pro vás. Jsou všichni na tý stavu. Chce se někdo na něco zeptat? Ne. Super. Znovu říkám. Stůj. Děcka, líže tady máte nechat, nejdřív se pojedete v obut, potom si pro ně přijdete. Sipi, tak tady ještě. Tady je paní instruktorka Terka a jdou k ní všichni gepardi. No? Martine, nezaštíl si ty rukavice, ale my nebudeme za... Lišky! A ty se stivuješ za tím rozjetina. Prosím tě, šup, druhou. Jedem. Dobrý. A teď jdu tam, pojď. Co on nás? Půjdu za tebou, jo? Koťátka, sjedou po mně dole a počkají tam na mě.
Zdar. Já bych to mohl teďka potom pustit do žurnálu. Víš, co se to hodná? Jo. Prosím? Jo, už já zjí, tak ti zamává. Thank you.
Jo. Jo, tak já se na to těším, že to ukážu. Čau, čau. Zamávat. Zamávej. Tak. A salto.
jsme tady. To nepopadal? Natáčel jsi to? Strašně těšíte na to úplně něco jiného, tak já bych teďka poprosila, aby sem přišli všichni prvňáci. Pak bych poprosila, aby sem přišli byli prvňáci. Tak, zůstaň tady. A ty s náma jezdila? Ty s náma jezdila na lyžích. Vy jste byli úplně nejšikovnější, protože z vás se stali opravdoví lyžaři. A my to teďka oceníme. Gratuluji lyžaři. Máte všichni. Tak, a protože vy jste tady poprvé a vy to ještě neznáte, tak vy teďka poběžíte. Poběžíte svůj poslední tady ten jedovnický závěr. Vidíte tam ty paní učitelky? Paní učitelky tam něco chystají. A my vám... A my si vždycky s paníma učitelkama všímáme toho, kdo dokáže porazit sám sebe. Je tu jedna holka, která v první třídě přijela a odjela s brekem a už nechtěla lyžovat. Vrátila se po 6 letech a naučila se to. Velký potlesk pro Báru Hinštovu! Bára, Báro, potřeb! Báro, potřeb, ty jsi naše jednička! Ty naše jednička, ty šikovka. A můžeš si tam taky.
No a teďka už medaile pro všechny děcka fakt nemáme. Už jsou tu opravdu ti nejrychlejší tři, ale to neznamená, že byste vy ostatní, kteří tu medaili nedostanete, byli něco míň. Ne, všichni jste porazili sami sebe a byli jste opravdu strašně močíkovní. Ti to, co vyhlásíme, byli jenom nejrychlejší. Takže začneme od druhé třídy a já poprosím pana instruktora Buba, aby přišel sem. A na třetím místě se umístila Kačenka Danielová. Počkej tady, až tady budou ty další. Na druhém místě se umístila Verunka Matušková. A na prvním místě se umístila Anička Sehnalová. Kluci, na třetím místě se umístil Pernica Štěpán. Na druhém místě Štěpánek Ondřej. A na prvním místě se umístil Matěj Hros. Teďka poprosím všechny druháky, aby přišli sem. Na prvním místě se umístila Nikola Vachová. Na druhém místě Štěpán Čech. A na prvním místě Tomáš Koubek. Aby medailisté šli dozadu a místě se umístila Barča Bakusová. A dáme dobrý. Super, díky. Kulička se na první místě. Denis Zouhár. Absolutní vítěz Olešnice 2016. Kdo to vyhrál? Denis, a nebo Tomáš Koubek? Děkujeme všem rodičům, kteří respektovali naše pravidla. A prosím vás, stížnosti, co se vám nelíbilo, říkejte nám. Ty pochvaly posílejte do ředitelů. Děkujeme, nashledanou. Samozřejmě, bez kterých samozřejmě dvou osoby to tady nešlo, takže...
Já doufám, že potles bude stačit a my vám zase tady uděláme uličku. A poděkuje a potleskem pořádně tady pošlekám poděkujte, že to s váma zvládli. Patisak. Tak, pojďte. A počítáme! Já mi jdu do autobusu.